Takže nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme další video z Eurotruck Simulatoru 2. Už jsme dlouho žádný díl neměli, tak jsem si řekl, že něco natočím. Máme tady dneska novinku, což je DAF XD. Je to taková víc jako pracovnější, terénnější, nebo a je to takový tahač na denní používání, třeba někde po městě, není to na dálkovou přepravu. Tak tohle vyšlo, je to teda nový DAF XD. Je to, co tady podle nálepek zjišťuju, i truck roku 2023. Já už tady mám tuhle svou konfiguraci, která má třeba robustnější nárazník, tady tenhle třínápravový podvozek s dvěma otočnýma nápravama. A tam vzadu na nás čeká už náš sklápěč Vielton. Takže my si nastartujeme. Podíváme se ještě dovnitř. Vevnitř to vypadá úplně stejně jako ten DAF, který vyšel už před nějakou dobou, ten XF a XG. Rozdíl je v tom, že tahle kabina je menší, dá se teda ještě tam dokonfigurovat vyšší kabina, takže člověk se tam aspoň může aspoň trošku víc postavit, tady se člověk nepostaví vůbec. Ale je tady třeba postel, ještě tady máme verzi, která je bez postele, to je prostě denní kabina, to si ukážeme za chvilku v konfigurátoru. A za mě tahle kabina je asi taková nejuniverzálnější, protože řidič tady má možnost se za celý den hezky prospat, aspoň trošku odpočnout si, a zároveň to není žádná kabina, která by byla extrémně drahá nebo účinná na tu dálkovou přepravu, takže asi tak. Tak, my si jen připojíme teda ten návěs, jo, ještě chci ukázat teda rychle tady třeba novinky, co se týče blinkrů. Tak vidíme, že už nám, jak to u moderních autobusů nebo třeba i tahačů je zvykem, tak nám blikají v rámci blikačů i tady ty postranní světla. To jsem ještě u žádného traku v Eurotruck Simulatoru 2 neviděl. A co jsem teda neviděl, možná to už nějaký trak měl, tak tady tyhle dynamický blinkry vzadu. To se mně třeba hodně líbí, to je za mě úplně cool funkce a vypadá to strašně pěkně a tenhle trak to má úplně skvěle zpracovaný, takže za mě paráda. Jak jsem říkal, tak ta poslední a přední náprava, tak jsou teda otočný. Dost to pomáhá s manévrováním, my si to i ukážeme. Dokonce i tam ta sklápečka, kterou za chvilku připojíme, tak má taky natáčecí zadní nápravu a s touhle soupravou se manipuluje úplně skvěle. Tak, připojíme si ten návěs, vezmeme tam náklad, jsme v Albánii, ještě ukážu, jaký náklad jsem pro dnešek vybral. Je to jenom kraťoučká zakázka na 170 km. Účelem dnešního videa je totiž hlavně si ukázat tady tenhle tahač. Tak, připojeno, paráda. Takže se podíváme ještě zvenku na tu soupravu. Jo, za mě ta souprava je fakt pěkná. A já, když se tady takhle teďka otočím, doufám, že nenabořím do těch barelů, vypadá to, že ne, tak se tady klidně můžu otočit, vidíte, že i na tom návěsu ta zadní náprava fakt jako vybočuje hodně, nebo zatáčí hodně. A brutálně to pomáhá té manévrovatelnosti, to znamená, že já tady se otočím klidně na místě. Úplně jakože super. Fakt jako jo. Tady takhle můžu jezdit do kolečka. Prostě úplná paráda. Takže stejně jak ten tahač, má tady hezky takhle zadní nápravu, to jsme si ukazovali, otočnou, tak i ten návěs. A je to fakt bomba. Tak, já už jedu teda pro ten návěs, nebo pro ten náklad teda. Tak, paráda. Tak, co to tady má ale? Co to tady teda pro nás nachystali? Já dám teda nabídku nákladů a máme tady žulové kostky. Pojedeme odsaď z Albánie z města Vlora do města Tirana. A je to jenom za 3000 euro, je to prostě malá zakázečka, ale aspoň si ukážeme prostě dneska tady tenhle tahač. Tak, jenom to já musím zjistit. Jo, já to mám připravený tady. Předpokládám, že ta budova se asi nedá objet. Se tam prostě teď zacouváme. To snad nebude nějaký hrozný.
abyste viděli moje katastrofální couvání, tak tady hezky dám mají tu kamerku. Tak, dneska tady máme teda, my jsme minule taky měli DAF, mám pocit. Ale dneska tady máme ty digitální zrcátka. Řekl jsem si, že je zkusíme. Protože i tady ten DAF, tady ten malej, ten XD, tak samozřejmě má ty nejnovější vychytávky, takže a jednou z těch vychytávek jsou například ty digitální zrcátka. Je tady dokonce digitální i to zrcátko, to se jmenuje Corner Eye, to znamená, že tam vidíme do toho rožku. Tam je taky malá kamerka. Takže jako super. Je prostě takový divný se podívat tady z toho okna, nemít tam žádný zrcátko, to je prostě pro mě pořád takový zvláštní, ale ono už to dneska mají, nebo ne všechny, ale už hodně tahačů to takhle má. Tak, my tady na chvilku vypneme teda motor, dáme enter pro naložení. Aha, tak to fakt nakládali hodně, hodně krátkou dobu. Teď bych vám chtěl teda ukázat jenom tady tu konfiguraci, takže my si otevřem prohlížeč tahačů. Tady myslím akorát nebudou ceny teda, no tak co se dá dělat. My si tady dáme, kde to mám, DAF XD, jo, takže můžete vidět, že je tady ve hře už DAF 2021, kabinu tady máte tu XF, malou XG a pak je XG+, což teda, hele, musím říct, že se mě ty DAFy začaly fakt jako líbit. Ale my si dneska ukážeme tady tu novinku, což je tenhle DAF XD, aby jsme se to takhle vzali od začátku, tak je tady tahle denní malá kabina, bez postele. Podíváme se dovnitř, vezmu to asi takhle, takže tady nemáme žádnou postel, máme tady jenom nějaký odkládací prostor, nejspíš tady bude lednice a je tady prostě nízká kabina. Můžeme si dokonfigurovat jak samotný tady to corner eye, nebo tady můžeme mít zrcátko, nebo můžeme mít kameru, ale prostě corner eye tady nemusíme mít, jo? Takže všechno je prostě krásně konfigurovatelný. Pak je tady kabina Sleeper, to znamená, že to je tu, co mám já teďka na tahači aktuálně a ta tady přidává prostě postel, ale kabina je stejně vysoká jako ta denní základní kabina. A pak je tady Sleeper High, to je asi pro nějaký vnitrostátní, bych řekl, přepravy, nic mezinárodního, ale je pravda, že už je tady dost místa, takže možná je to i na tu mezinárodní nějakou lehčí přepravu, ale není to rozhodně nic na nějaký těžký náklady. Pak se ještě podíváme, tahle denní kabina tady má jenom tyhle tři podvozky. Jo, tady trošku delší FTN, to je ten vlastně s tou natáčecí zadní nápravou, pak je tady FTT, to znamená, že jsou poháněný tyhle dvě zadní nápravy a pak tady klasická 4x2. Tak Sleeper nám přidává tady tuhle FTG a FTS. FTS je ta je 6x2, to znamená, že ta úplně poslední náprava je zdvihatelná a jenom prostřední je hnací náprava. A tady máme hnací nápravu, mám pocit jenom tu zadní, a, nebo určitě je ta jenom ta zadní. A tady máme další natáčecí nápravu a tahle se ale natáčí ve směru, kam my zatáčíme. Tady ta vzadu, kvůli tomu, aby to hezky vybíralo zatáčky, tak se natáčí proti směru, jakým my zatáčíme volantem. A tady je klasická 6x4. Sleeper High má vlastně tady tyhle stejné nápravy jako tady ten Sleeper. Tak, to jsme si řekli teda nějaký tady podvozky ukázali a mám pocit, že všechny ty kabiny mají stejný motorizace, takže tady máme 300 koní, 299 koní, 341, 367, 408 a 449. Já jsem si tam dal tu 449, ať to máme co nejvíc výkonný. A máme tady jenom vlastně dva typy převodovek. Je tady tahle základní, pak je tady s jinýma poměrama, ale tak je to 12 rychlostní a pak jsou tady ty stejný, akorát to přidává vlastně ten retarder.
Tak, co se týče tady, my si tam dáme asi teda ten sleeper high, si to schválně ukážem. Co se týče interiéru, tak je tady takhle styl hexagon, pak argenta a natura. Jo, tady natura je jako pěkná, je tady nějaký dřevěný obložení, ale já jsem si tam nechal ten hexagon. Je to takový tmavší, vypadá to taky jako pěkně. Ta argenta je takový, to vypadá jak nějaký stříbrný obložení plastový, ale mně se líbí ten hexagon a pak samozřejmě všechno máte i v britské verzi, to znamená s volantem napravo. Jsou tady nějaký základní barvy, Mantis Green třeba vypadá hodně dobře, mám pocit, že tohle je barva, kterou si můžete objednat tady na Porsche, ale nechci kecat. Pak je tady Silver, Flame Red, ta vypadá strašně pěkně, Electric Green, teda Orange. Jamaica Blue to mám já, to se mně strašně líbí, já jsem fakt jako na modré barvy. A nebo Tuscan Yellow, ta je taky pěkná. A pak tady černá a bílá. Tak, já jsem si rychle vyřídil hovor, každopádně nevím, kde jsem teda přestal, ale u hodně tady části toho tahače tak je na výběr jenom jedna položka, to znamená, že asi přijde v budoucnu nějaký tuning pack. Jo, ale máme tady třeba ty nárazníky, jsou hodně zajímavý. Tohle je spíš pro nějakou tu silniční přepravu. Tady je pak takový robustní, plastový. Já jsem si dal ten robustní nalakovaný, ale je tam vyšší světlá výška, takže se tam počítá s nějakým provozem v terénu, nějakým zhoršeným, jo, takže pak jsou tady klasické boční obložení, ty teda nejsou dostupné na jiný podvozky, jsem viděl. Možná tady na ten kratší, no taky ne. Takže boční obložení jenom na tu 4x2. No a pak tady třeba logo takhle si dát na ty zástěrky. Jo, a pak jsou tady ty zrcátka a tak dále. Takže to by bylo něco z toho konfigurátoru a my se dáme teďka už na jízdu. Tak, máme už teda naloženo, takže můžeme nastartovat. Tak, tady zařadím a jedem. Máme to teda, jak se tady přepíná takhle, už to nepamatuju. Ale tady, máme to teda 172 km. A jak jsme těžcí, 25 tun těch kostek žulových vezem, takže to není zas tak úplně, není to jako nejlehčí, ale ani nejtěžší náklad, samozřejmě je to takový jako a střední třída, bych řekl. Aha, tady asi nic nepojede. Ale jako auto s tím jede fakt pěkně. Vůbec nemám pocit, že by to nějak ztrácelo výkon nebo něco takového. Tak. Tady v Albánii jsme ještě asi nejeli, nebo jsme jenom Albánii projížděli. Teď přesně si to už ani nepamatuju. Nebo jsme tady už jeli? Já nevím. Na videu jsem to asi tady ještě nejel, tu Albánii. Nevím. Tak tady máme přednost v jízdě, takže asi tady bude takhle zleva a všichni odbočují doprava. Ne, ale ten nás pouští. No to je teda takový zvláštní tady, ale prostě jedem. Už jsem se tam nasral, tak tam jedem. Tak máme tady všude 30. A co teda musím říct, tak teda ne, já mám nějaký modifikace na tyhle motory. Ne, na tady ty pak to je ten Packard, mám pocit. Ale tady jsem neměl dát blinker. To je ten Packard motor, takže tam já mám nějaký modifikace. Mám takový pocit. Možná to využívá z té modifikace ty zvuky. Protože ty zvuky jsou jako jinak fakt pěkný teda. Tak já přemýšlím, čím troubím, jo, tohle je. Já už totiž nepamatuju upřímně, jak to zase mám nastavený tady všechno. Já tady asi mám klakson, ale klakson je takový, prostě takový ten standardní pro evropský kamiony, ale mně se to jako líbí. Jinak omlouvám se za můj hlas, mám trošku rýmu, psal jsem i na
na YouTubeku, že jsem takovej nachcípanej, takže bohužel budu znít dneska trošku hůř než normálně. Jinak, co bych vám doporučil v Euro Truck Simulatoru 2, tak pokud máte zájem vlastnit nějaký starší tahače, tak bych doporučil si je koupit co nejdřív, protože až vyjde verze 1.49, tak už si starší tahače, to znamená třeba starší Scania nebo starší Duffy a tak dále, koupíte už jenom na marketu ojetých tahačů, který tam bude v té hře. A nebudou tam samozřejmě dostupný všechny, protože ne vždycky se všechny prodávají, takže tam prostě až někdo jakoby, až ta hra udělá jakoby nějakou nabídku. Bacha. Vytvoří jakoby nějakou nabídku fiktivní, že to někdo prostě prodává ten tahač, tak až potom si ho budete moct koupit. Ale on nebude ve 100% stavu a budete ho muset buď to základně opravit, ale pořád nebude v perfektní kondici a pak ho budete muset, když ho budete chtít mít v perfektní kondici, tak ho budete muset celý zrenovovat, což bude stát strašně moc peněz. Takže pokud chcete mít v garáži prostě fakt nějaký starší tahač, nějakou starší generaci, fakt třeba Scania nebo Mercedesu, tak doporučuji to koupit co nejdřív, protože pak už to nepůjde. Pak už si prostě ten starší nebo tahač starší generace úplně novej nekoupíte prostě. Pak už budete odkázaní jenom na ten market ojetých tahačů a tam už bohužel to bude mít samozřejmě něco najetý ten tahač a budete to muset zrenovovat, bude to stát peníze, takže doporučuji koupit zavčasu. Já teda nemám úplně v plánu, já si myslím, že většina z vás stejně jak já jede na nějakým načítovaným profilu, to znamená, že si tam přes Cheat Engine nahrajete Cheat Engine, to je program, tam si nahrajete peníze, nahrajete si ty XPčka, aby si člověk mohl užívat kontentu a ne prostě fakt si vydělávat. Já prostě bohužel na to nemám úplně čas, jsem to vysvětloval myslím v minulém videu, nemám na to úplně čas prostě jezdit a budovat si tady tu kariéru, takže jsem rád, že to můžu udělat takhle. A teď si jenom užívám občas tu jízdu. Vždycky nakoupím nějaký nový tahač, nebo si třeba vezmu svůj nějaký, který mám v garáži, který jsem si koupil. Tam mám ty Scania a tak dále. Takže asi tak. Takže tohle doporučuji udělat před verzí 1.49. Tak a vypadá to, že tam bude nějaký kruháč. Protože teď jsme jako na dálnici, ale tam bude asi fakt kruhový objezd. Já jenom jestli nemám přejíždět do levýho pruhu. Ale vypadá to, že nebudu muset. Tady v té části Albánie jsme ještě určitě nebyli. Já si myslím, že jsme Albánii projížděli jenom tam severem. Když jsme jeli do té severní Makedonie s tím tandemem, to bylo dobrý. Tak, a tohle, tady ho nechám ho projet. Tyjo, ono nejde poznat vůbec kam kdo jede, ale ten tam má blinker, takže můžu. Jako výhoda taky takové krátké soupravy je ta, že se tady nemusíte fakt vůbec bát do zatáček, jo. Krásně se to vytočí všude, ještě díky těm ředitelným nápravám, to je prostě úplně boží. Ale pro mě je to maličko zase, nechtěl bych s tím jezdit furt, protože byla by to pak trošku nuda, no, co si budem. Ale jinak tady tenhle truck, tak se prostě úplně, úplně hodí k takovému návěsu.
Jako fakt za mě ta souprava vypadá úplně famózně. Vypadá to fakt dobře. Tak, tady budu někde sjíždět. Mi to ukazuje, jo, tady. Tady už doprava. To už nejsou ani čáry. Oni se s tím tady moc neserou, no, v té Albánii. Ale tady je nějaký autobusový nádraží. Asi teda. A vypadá to teda hodně pěkně. Tady nějaký hotýlky nejspíš. Objevil si město Drač. Jo, ten to vzal. To je docela prudká zatáčka. O, tady nějaký autobus, to vypadalo crossway, ale úplně. No, crossway to není. Ale to je nějaký městský autobus. To bude taky součástí té AI dopravy, nejspíš. Tady ve městě. Tak já si tady udělám jenom screenshot na úvodní fotku. Tak, tady se to dává do jednoho pruhu. Dobrý, on nás pouští. Tyjo, to je pěkný centrum, teda musím říct. Tak to se mně mega tady líbí, ale. Tady máme i zpomalovací retardér na přechod, což taky nebývá zvykem. Ještě to je cool. A ty detaily tady všude. Tady autobusová zastávka, chodci. Tady máme další retardér. Co to bylo? To je nějaký maličký autíčko, tyjo. Tady máme 40, teda můžeme tady jet, OK. A tady jsou všude ty retardéry. Tyjo, já tady možná udělám ještě jeden screenshot, protože to vypadá fakt pěkně. Tak, ale z centra už pomalu, nebo nějaký tady, to je nějaká turistická oblast, protože tady jsou všude nějaký obchůdky. Tak, tady poslední retarder, tyjo, to vypadalo tak pěkně, ale. Wow, teda. Jako teď jsem zjistil, že vůbec nic nemám prozkoumaný z toho nového DLCčka. No, tak asi bude trošku častěji se objevovat u mě na kanále Euro Truck Simulator, protože to je teda jako fakt bomba. Tak, tady najíždíme nějakou rychlostku asi opět. Tady bacha zprava trak, ale dobrý, my tady máme vlastní pruhy. No, já jsem mu tam trošku najel. To trošku šlápnu, ať ho předjedu. No, ještě na té rovince, ale jo, já jsem daleko před ním. Tak, tady zase valíme krásně 80. Ty, já jsem z toho centra úplně hotový, to bylo úplně krásný tam. Ty detaily všude. Trošku jsem pocitoval, že mě dropovali FPSka. Jako, už samozřejmě to není, jak dřív Euro Truck Simulator býval pro i slabší sestavy, tak dneska už to úplně neplatí. Ale zase je pravda, že já hraju na 2K rozlišení, takže ono mám díky tomu i nižší FPSka a mám dva monitory, takže ono to trošku hraje roli. Aha, abych zase nemusel tyho příští rok už upgradeovat kompl. No. Tak, tady 50. Sjíždíme? Ne, sjíždíme, jedeme pořád rovně. A ještě 54 kiláků. OK, a tady můžeme už zase valit 80. Víš, to je fakt cool, ale. Tady budou taky nějaký firmy, jo, tam je, tam jsem viděl servisní středisko. A tady je taky ale servisní středisko. Tam to možná byla garáž totiž, a nevím, možná jsou tady dvě. A tady plno firem vidím. Tak, tady na té 80 si dám ten pomat. Tyjo, tady plno fakt firem. Víš, to je hustý. A to jsem si myslel, jak bude Albánie vypadat strašně.
A ve finále je to tady strašně fakt krásný, jako. Ať do té S3-ky nenabourám. Tak, ale máme tady docela provoz. Tyjo, tam jede Rolls Royce. Ne, to je Bentley, sorry. Já chci vidět to Bentley, kámo, takže jeď, prosím. Jeď, halo. Tak nic, tak já jedu. Ale pěkný Bentley, to jo. Jinak tohle je Traffic Pack od Jazzyketa, takže jsou tady je tady strašně moc přidaných modelů AI aut. To jste si už mohli všimnout, jezdí tady Mercedesy. A už jsem to říkal několikrát, je to dělaný i podle vzácnosti těch aut, takže třeba to Bentley je jako fakt vzácný podle mě podklad. A pak jsou tady třeba i super auta, to znamená, hele, my se tady ještě teda přeruším, pak vám to dořeknu, ale dopovím, ale tady nějaký vyhlídkový místo, takže si to rovnou, jo, musím vypnout motor. Tyjo, to vypadá pěkně, ale nějaký hotel předpokládám, protože tady je taková vězdová brána. Tady taky hotel, tohle bude prostě nějaký letovisko, no. Wow, ale to je prostě úplně fakt pěkný, fakt pěkný. Škoda, že tam jste viděli ten semafor pro ty chodce na tom přechodě a ten je nefunkční, tam je prostě pořád zelená. To vím, že i je v italském DLCčku, tam je prostě pořád zelená. Jo? Nefunguje to tak, že by tam chodec přišel a třeba by se rozsvítila červená pro auta. To bohužel tak nefunguje, takže to je taková škoda, že ti chodci tady nejsou jakoby víc trošku... že nejsou tak interaktivní tady, jo, v té hře. Ta hra prostě s nima úplně nepočítá. To je nějaký autobazar. Jo, tolik detailů prostě, že jo, to je úplně... To je hustý, no. Jako fakt ta hra se posunula jako prase. Tam náš truck krásně zaparkovaný. Myslím, že kdybych takhle odstavil truck před tím vjezdem v reálu, tak mě za chvilku pošlou dopryč. No, pěkný teda, pěkný. Tak, já zase nastartuju a jedeme. Takže mluvil jsem o tom peku těch AI aut. Tak ty auta jsou tady podle té vzácnosti, to znamená, je tady možný potkat i Lamborghini, Bugatti, Ferrari, Koenigsegg a tak dále. Ale tady tyhle auta uvidíte fakt hodně, hodně málo, jo. Jsou jako fakt hodně vzácný. Takže když někde... Už jsem párkrát potkal Lambo, to je takový normálnější, řekněme. Ale ještě ty malý autička jsou cool. Ani nevím, co to je, nějaký Citroen možná, to tak vypadalo. Ale když třeba potkáte nějaký Koenigsegg, jo, nebo je tady i Pagány, tak to je prostě... Tak rozhodně to pak zase za dvě ulice nepotkáte, jako jo, to je... Jako mega vzácný, mega vzácný. Tak, tady vyjíždíme z centra. A předpokládám, že jedem do nějaké industriální zóny. Tyjo, to je úplně pecka tady. Já nevím, kam se mám dívat dřív, že jo, to je prostě úplně... Je fakt boží. A je tady hodně benzínek teda, ale... Tuhle třeba použít nemůžem. Ale tam jsme vlastně měli... Předtím asi o kilometr dozadu, jak jsme tam měli nějakou benzinku. Jo, jo. A to jsme vlastně mohli použít. Jo, tady Renault, tohle ani nevím teda co je. Co to bylo, to žlutý auto, to fakt nevím. A funguje to dokonce tak, že ty základní AI auta, který samozřejmě na sobě nemají značku, protože oni nemají koupený, SCS nemá na to nemá koupený licence, tak to funguje tak, že oni, ta modifikace jim tam přidá vlastně ty znaky aspoň, no, těm základním AI autům. Takže tady, jestli
Tady máme Fabiu, ale to je nový model. A tady je čtyřková oktávka, mám pocit. To jsou nový. Ale to je nějaký vrak. WTF? Jo, třeba tady Volkswagen Golf. A ten by měl normálně mít. Teď trošku tady budu. Teď jako tak, já to mám debilně udělaný. Jo, já musím si přepnout kameru. Jo, takže to je ten standardní Volkswagen Golf, který tady jezdí už hodně let a má aspoň přidaný logo, takže aspoň takhle to je udělaný, no. A mě třeba baví strašně sledovat ty okolní auta, ty AI auta. No tady máme nějaký starý, co to je, Volvo. Tam je starý Mercedes. Čeká, tohle bude asi ta Fabia. To bude nová Fabka, no. Jo. Tam jede za náma Maserati. Na to počkáme. Jo, tady Seat. Takhle za sebou dvě Maserati. OK. Mercedes GLE. Mercedes GLE AMG. Jo, to bylo coupé a SUVčko. Tady Audi S1. Tady nějaká Mazda. Prostě strašně cool, hrozně tomu dodává takový pocit jako reálu, jo. Konečně jsou tady normální auta. Pá to prostě fakt pěkně. Tak, už máme všechno teda zaplý v pohodě. Tady je 40, ale oni jedou teda daleko míň jak 40, OK. Aha, tak tady je 30. A na navigaci mě to ukazuje 40, dobře. No a my bychom už měli být za chviličku na místě, už jenom 28 kiláků. Pak tam budeme někde odbočovat. A co taky vím, tak příští verze by měla nabídnout to, že už ty auta třeba na dálnici nepojedou v jedné lajně, hezky krásně seřazený za sebou. Ale už prostě pojedou nějak tak na random, jako jeden třeba pojede víc vlevo, druhý pojede víc vpravo. Takže to taky bude už trošku samozřejmě jako v reálném světě. Tak zkoušíme retarder. Ten má víc stupňů. To je raz, dva, tři, takže tři stupně. Ale vím, že třeba Scania má 4 stupně, z toho ten čtvrtý je fakt jako silnej takovým způsobem, že aj donutí převodovku podřadit. A brzdí to pak aj motorem. Že jak kdyby se zapla motorová brzda, že motorová brzda a tady ten retardér, to je něco jiného. Takže tam jak kdyby se zapla motorová brzda a ještě retardér dohromady. Tak, tady jsme v nějaké vesničce. Malé, protože nám to ani neukazuje na mapě, že to je nějaká jako vesnice. Takže to je malá vesnička, kterou projíždíme. A to nejsou retardéry, ale no, možná jo. Aha, tak to asi budou retardéry. Tohle je taky cool, tady že je stopka, takhle hezky random, takže to je fakt jako zastavit, rozhlídnout se. A zase jet, že to nejsou jenom rovinky hlavních silnic, kde vás de facto nic nečeká. Jo, vypadá to fakt, jako fakt cool. Tady baráčky krásně. Takový vilky. Ještě dál. A tady jsem vlastně mohl taky, ale to je asi jedno. Tak, kam pak to máme zaparkovat? Někam doprava.
Ale kam? Že mě to na té mapce ukazuje, jak kdyby to bylo hned vedle nás. Ne, tak aha. Musím zajet až tady dál. To bude tady vpravo. Jasně. No a tím, že tady máme docela dost prostoru, tak já se tam rovnou takhle otočím. Já se tam takhle krásně najedu, to by mělo akorát vyjít. Tak, co nejblíž? Oh, bacha, tady jsou taky ty klády. No to úplně krásně vyjde. A já teďka jenom zacouvu na to místo. Tak, paráda, paráda. Tak, vypnu kameru. Tak, žádný poškození, nikde jsme to neškrábili, takže paráda. Tak, a my teda odstavíme ten truck jenom tady někde mimo areál. Jo, tak kdybyste si třeba chtěli koupit takovýho mana, tak doporučuji fakt teďka, protože pak už tam bude jenom ten novej man k zakoupení, jako novej kus, jako novej tahač, z brusu novej tahač. Jo, a tady tyhle many budou dostupný už jenom skrze ten bazar, jakoby, jo. Tak já bych to dal asi tady takhle k té zdi tady, ať nevemu tu fábku sebou. Ještě to... Ten corner a je teda hodně dobrý, protože aspoň takhle mám fakt přehled, kam jedu přesně. To je dobrý, to se mně líbí teda, musím říct. A je dobrý, že to je konfigurovatelný, to znamená... Aha, no hlavně, že tady mám corner a ty vole. Že to je konfigurovatelný, takže prostě když nebudu chtít digitální ty postranní zrcátka, tak si je nemusím dávat, ale fakt jenom si tam dal třeba ten corner eye. Tak... Zabržděno máme, vyřazený máme, takže už jen takhle hezky vypnu. Tak. Tak jo, takže to by bylo z dnešního videa všechno. Napište mi dolů do komentářů, jak se vám líbí tahle verze tohohle DAFu, tady ten DAF XD, jak se vám líbí samotná hra, protože teda musím říct, že ta hra je teďka úplně božská. Jo, Albánie je úplně nádherná, takže máme co objevovat a já určitě budu vydávat z ETSka a i z ATSka víc videí, ale to ATSko nikdy nebylo u mě tak sledovaný. Takže budu z toho vydávat víc videí, protože teda fakt to stojí za to, já úplně čumím. Fakt čumím, jak ta mapa je úplně nádherná. No nic, nebudu to zdržovat, já se s vámi loučím a u dalšího videa zase zdarec.